Tříkrálový koledníci v tradičních kostýmech opět vyrážejí do ulic měst a vesnic v celé brněnské diecézi. Přinášejí poselství o narození Jezulátka a prosí o dar na pomoc lidem v nouzi. Koledníci Charity vybírají finanční příspěvek do úředně zapečetěné kasičky a obdarovávají dárce drobnou pozorností. Nejčastěji se jedná o sladkosti. Lidé se mohou zapojit do sbírky i ve stáncích, které jsou rozmístěny na nejfrekventovanějších místech. Od středy v Brně najdou na Mendlově náměstí a na České. Je možné přispět také formou dárcovské SMSky, což je poslání ve formě nebo ve tvaru DMS koleda, buď 30, 60 nebo 90 korun, to je možné si zvolit a pošle se to na číslo 8 a 47. Výtěžek ze sbírky poputuje na charitativní projekty brněnské diecézy. Zhruba desetina pak připadne na rozvojové projekty do zahraničí anebo zůstane jako rezerva pro případ humanitárních katastrof. Chtěl bych vás pozvat na průvod Tří králů, který je již tradiční tady ve městě Brně. Organizujeme ho již po páté a bude 4. ledna. Začne v 16 hodin tady na Petrově a půjde ulicí Starobrněnskou přes Zelený trh, ulicí Masarykovou až na náměstí Svobody. Tam se pokloní před živým Betlémem. Tříkrálovou sbírku pořádá celostátně Charita České republiky od roku 2001. Jenom v brněnské diecézi se v loňském roce vybralo zhruba 23 milionů korun.